Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u 9. dílu mojich povedených replayů, tentokrát mám připravený 4 replaye. No, tak jo. Čau, to asi nemusím nikdo prodlužovat, jak kdy tady na ty začátky nevím, co mám pořádně říkat, jinak dneska teda, co to znamená, tady vidíte, 25. srpna, dneska jsem si tady takhle, odpovědě koupil tady GB Panthera, už si vidíte, že mám dvě bitvy. Bohužel obě dvě porážky, ale 1123 průměrný damage, což si nemyslím, že je tak špatný, když na to podíváme jinak. No, říkám tady takhle, kde to máme tady. No, lepší než 73%, což je, si myslím, že je hodně pěkný. Je hodně pěkný číslo, že dneska jsem teda je takové předexpo humla. Tak jo, no, třeba to teda se nemusím nikdo prodlužovat. A můžeme jít na ty replay, tak jo. No, mám tam nějaký replay se Zekirem, nějaký replay, kde jsem sám, no. Taková všeho chuťte. Tak jo. Ježíš, má na to mě tak hrozně ladí. Vždycky, když takhle předsvaknu. Tak. No, a zase teda u prvního replay zatím. Ahoj. Tak jo, první replay, tahle bitva se odehrává 31. července a no, mám teda Artinu, jsem teda v osmičkovým matchmakingu, mapa Overlord. A no, matchmaking jakoby celkem vyrovnaný, oni mají teda dobrý to střelo, takže jsem si říkal, že to je schopný tady všechno vystřílet, je jakož 23 000 bitev, takže už tam má pravděpodobně i dobrou posádku. No, já jsem z toho strach a rozhodl jsem se, že teda pojedu tady do toho křoví a zkusím něco nastřílet, jak tady ten replay by se dal nazvat, tak jsem si, no nemůžu už teďka nek, co se stalo, no, pěkně se na to počkejte. Ale je to taková speciálnější bitva tohleto. Proto jsem ji taky vybral. No, proto jsem si taky uložil. A já jsem si říkal, zkusím trošku pobourat ty ploty, aby to nebylo tak úplně nápadný, že jsem tady, protože přece jenom nepřátelská Artina může kaptrovat. 17 000 bitev, takže to už nějaký zkušenosti má, že může to zkusit, tak... Nechtěl jsem, aby to bylo tak nápadný ty ploty tam. Já jsem si říkal, no, to tigra nebo ojíčko, tyjo. Jako od dětí jsem tady měl ten bulldog, to tady pěkně nasvítil, jak jsem si říkal, vystřelím a trfím barák. Tak si říkal, hele, panter, červený panter, tak pojď, to bych mohl zkusit trefit a ten by mohl dostat za celkem dost, jo, mi to mohlo projít to hýčko. To si trošku posunul, abych pořádně to měl, jo, měl zuba uprostřed, no, tady jsem si říkal, oh, Artina, pojď. Jsem si říkal, no, to bude na ránu, nehejbej se, nehejbej se. Pau. Rána letí, letí a přestřelí. Takže jenom bohužel za 54, jak jsem si říkal, sakra. Jsem si říkal, hele, tady ten panter. Si doměřil a říkal jsem si, nehejbej se. Ten reload je tady jaký dlouhý, ještě furt jsem se na to pořádně nezvyk. Mám s tím už nějakých necelých, kolik, 20 bitev možná už s tím má. A furt jsem se ještě nezvyk na ten druhý, dlouhý reload. Přece tam jsem přebyl nějakých 13 vteřin a tady to je dvakrát tolik, takže je to nezvyk, no. Panther za 315, 4 krytičáky, co je platí. Já jsem si říkal, ale je dvojka, ale tady mrtvej. No, jsem se tam nejistil pořádně se na to nasměrovat a už byl mrtvej. Já jsem se zase trošku přetočil a tady jsem udělal ojíčko, zoufnicí, což je nebezpečný. A on zhasl. A furt tady svítil ten panter, jsem si říkal, no pojď, toho bych rád zabil. Tím jsem dal pěknou nálož, teď jsem ho bohužel přestřelil, takže byl jenom stun. Což je škoda. Jsem si říkal, tady je to ojíčko, tyjo. Je fakt nebezpečný. Spoustu tanků zajímá na ránu. Nebo maximálně na dvě, což teda jako nechcete. Tak, ojíčko vystřelený. Jako, tady jsem... Tady bohužel zajel, tak ale já jsem už nabito a tady by byl ten panter hezky, tak jen, jako tady jsem fakt váhal po čem střílet, tak jsem si jako tady ten panter jsem viděl, že stojí, tak a zase se rozjel, jak jsem tam ani se přemířil, jak kdyby to věděl prostě, co se stane. Jsem říkal to ojíčko zkusit, ale ne. A tady jsem si říkal, hele, AT7. Dobrý den, pane AT7. Tak, jsem si říkal, no tyjo, by byl někdo trik, nebo by se takhle zastavil, přesně tak. Bohužel se rozjel, takže to nebylo, jinak by se ho přesně trefil, ale takhle za 139. Ale jsem si říkal, a sakra.
jsme v háji, tu KV2 tam zabijou, to je dobrý, ale... Tady jsou tanky. Celkem nebezpečný tanky. Říkal, no to oni musím zničit, to je tady primárně, jsem si říkal, dobrý škorpion, ten je tady snad bude chvilku ještě držet. Oni, bum. Mírl jsem na oni, trefil jsem tygra. Já si přiblížil, abych viděl, jako kam to šlo. Tak jako damage, ale... No, oni jsem chtěl sejmout především, protože to má hufnici, že... Tygra je přece jenom papírový, to oni je schopný něco cinknout. Jsem si říkal, no to tygra, že bych zkusil, jak takhle ke mně pěkně bokem věže. A ne, ten je, tady jsem si říkal, že ten je mrtvej. Ale TTBčko skočilo dolů, nechápu proč. Tak jsem si trefil oni. Dívím se, že to je bez kritičáku. Já jsem si říkal, dobrý, oni je dole. 700 stan. Já jsem si říkal, no co, oni tady nějak prohráli, tě. Tak jsem si říkal, hele. LTTBčko. Kamže ještě nebyl ani schopný zničit tu Artinu, kterou jsem nahytl vlastně hnedka na začátku. Já jsem si říkal, ty vole, já bych potřeboval ho trackli aspoň. Ale TTBčko to bych mohl docela nasolit, ale... Jako, takhle za jízdy, no, nebyl jsem si jistý, že ho trefím, tak jsem si říkal, hele, jede rovně, jak to zkusím. Bohužel, kdybych si víc představil, jak by se ho pravděpodobně trefil, ale... Bohužel se mi to nepovedlo. Střela mezi tím zničila 29 a tam jsem si říkal, no, AT7. S ním mám taky nějaký nevyřízený účty. Škorpion mezi tím naštěstí zničil toho LTT báka. Prásk. Rána letí. A trefuje do pásu ze 161 a 300 spot. Díky pásu, díky detraku. Takže už mám zelený statisty ve té bitvy. 12 damage nastříleno, neříkám, že to je nějak moc, ale zelený statisty jsou přece jenom nejsou úplně špatný a tady jsem si říkal. Ale ta Artina bude furt na tom stejném místě jako byla, nebo se přesunu? Jsem fakt váhal, tak jsem si říkal, ale bumi nabito, i domířeno. Přesunul se, ale... Rozsvítil se, tak bum. A za 226 vypnuto. Bez kritičáku, co se děje, a teď jsem si říkal, hele, to střelo bude tady. Tohle je známý kempící post, ten tady někde bude v těch křoviskách. Myslel jsem si, že bude tady, tak jsem se tam už na to křoví zamířil, ale nechtěl... To jsem nabíjel, jsem si... Chtěl jsem ho trefit, aspoň jednou. A skoro jsem to i odhadl dobře, kde bude. Jsem si říkal, dobrý, cinkej. Dobrý, oni se netrefujou. Krána letí, letí. A za 273 se trefuje. A dva kritičáky pravděpodobně pásy to myslím byly. Nějaká střelová mrtvý. Jsem si říkal, dělejte, zabijte ho, dokud má ten stan. Na co čekáte, střílejte, dobrý. A 13 díky stanu. A... Fialový staty. No, já si myslím, že celkem povedená bitva. Neříkám, že nějak hodně jsem nastřílel, ale tuším, že tady to je možná dokonce i můj maximální damage zatím s tou Artinou těch 1705, no. 13 díky spotu, zároveň díky tomu jsem si dal 15 misí na Artina, co jsou na Stuga, protože tam je vlastně, že musíte pomocí detraku nebo stanu mít asistenci 1000 damage, což mám, protože mám vlastně teďka nějakých kolik? 2100... Počkat, no to prostě přes 2000 mám, přes 2100 mám nějaký damage přes ty, tu asistenci, takže já si myslím, že fakt povedená bitva. 15, já myslím na Artinách, Mko první na týdu Artině, no, povedená bitva. Tak jo, druhý replay, zase s Artinou, tentokrát s tou čtyřkovou a tohle by to se odehrává 6. srpna, mapa Útesy, šestkovej los, jejich játy osmička je profi hráč, to se musí nechat. No. A říkal jsem si, že zkusím zajet tam do toho křoví, když jsem se ještě chvilku rozmýšlel, pak jsem se rozhodl, že do toho křoví, co je nalevo a že ho tam zkusím něco nastřílet. Tak ten den ty týmy byly kvalitní. Odehrál jsem si 5 bitev, pak už jsem to nevydržel, vypnul jsem to. 3 bitvy na EU 1, 2 bitvy na EU 2. Taky zkuste zidentifikovat, jaký jsem měl win rate.
Ano, správně, 0. Všech 5 bitter prohráli. Když ho skončilo 7 nebo 8, 15, 4 nebo 5 kill jsem si dal já. Takže si asi dovedete představit, jak ty bitvy vypadaly. Tady to bude krásná ukázka jedný z nich. RNGčko přál, z každý bitvy jsem měl sice fialový staty, ale... tím prostě chyběl. Ale se nepatří, jsme teďka v téhle bitvě, vidíme LCčko, střílím. LCčku dávám spíš 135. Plus pravděpodobně pásy, ten kritičák. No. A říkal jsem si... ale... vidím, pane pancero, vy jste pro jedno ranka jsem slyšel. Si říkám, no, tohle si se trefí, jak to bude hodně bolet. No, na mě. Letí, letí. Je to jednoranka. Takže první kill, dalších 350 damage na blinda. Tak máme už teďka nějakých 400, což jsou oranžové staty, pokud se nepletu. Takých 480 aktuálně. Takže si říkal, hele, 34. Bohužel, tady je to trošku lítlo a i tak. Když jsem si říkal, hele, na stan, kdyby jsem si počkal já ideal, tak jsem to teďka mal krásně zasolidil. Ale to ne, to já jsem musel být nedočkavý. Tak jsem si říkal, pojď, dobíjej to dělo, rána letí, letí a trefuje za 138. A náš hecr vypíná. Ne, N44 vypíná. Kolega Fartině. Když jsem si říkal, ty to je zaměřovat žilá zase. To je zase nějaký bugnutý. Jsem to zkusil tam poslat. Rána však letěla někam do prčic. No i možná zaměřovat bylo takhle, jak bylo, si konečně už trošku srovnal. Zase se bugnul, nechápu proč. Jsem se zkusil trošku nasměrovat, aby jako to trošku posunul. Tak jsem si říkal, no pojď. Pane, to je 28, vy jste prý taky jedno ranka, ale se konečně srovnal. Tak jsem si říkal, no pojď, letí, letí. A dalších 350 damage tam rech, takže už mám modrý staty. Jenom z toho, co jsem viděl. Takže vlastně už fialový, protože už mám nějakých 900 damage. A jsem si říkal, hele, co to je jednoranka, ale oni tam po něm střílí, takže ten tam brzo chcípne. Tak jsem si říkal, hele, tady je Matilda. Bohužel Matilda zase, tak jsem si tady všiml, že tady je Marder. Což by to vždycky taky mohla být jednoranka, to je papír, tak jsem si říkal, bude v tom křoví, ten v tom křoví určitě bude. 12 tu na mezi tím hasa. Je Matilda. Se přeměřuju na ní. A doufám, že nikdo spotne. Tak se ještě snažím klikat, bylo spotnout, kolik mám testy fakt bitev. 8000, no. A stál tam takhle, no. Nečekal si, že mu to tam takhle přilítne, hlavně, že ho to asi vypne. Chudák. A zase ten zaměřovač nějaký buglej. Byl furt nějaký buglej ten zaměřovač. Se říká, hele, Matilda jede. Ale to musím vypnout. Momentík jenom. Když jsem zpátky, čo já to pouštím, vystřelil jsem teda po té Matildě. A vypínám za 78. Takže už 700 damage. 2 killy. Jsem si říkal, no zkusíme to tam a uvidíme. Já jsem si počkal, že to spotná, abych to viděl. Aha, vlastně už dokonce 3 kily. Vlastně ještě ten stifák tam. Ten se kuka možná počítává do toho, proč? Jsem si říkal, hele, Matilda na středu už nikoho nemáme, což je pitný. Když mě tak schopný spotnout, to ještě asi nebude, ale... chtěl jsem, já jsem si říkal, tam je to zelený RSHVčko, to má Liro? Nemá, ten je vážně takhle dobrý. Tak jsem si říkal, hele, ten Marder je v tom křoví fakt furt, tak co, bude tam? Zkusíme to vám poslat, uvidíme. Já by to je teoreticky jednoranka. Tak jsem si vystřelil. No, trefil jsem se, ale nezabil jsem ho. Že to by bylo to sotěho, buď to do pásu nebo dodělám, že jinak kdyby se trefil do té nástavby, tak by měl být mrtvý, těch 206, abych mu měl dát to prostřelit, to je papír. Jsem říkal, hele, Matilda, letí, letí. Na 117. Si říkal, pojď, dobíjej to dělo, dobíjej to dělo.
Ale jsem říkal Leopard, no, to bych taky potřeboval trefit, sakra. Říká Matilda. Takhle jsem to prostě zkusil, že zoufalství to tam poslal, trefil jsem kopec, krásně. Tak už mi bylo vlastně, že pojedou tady tuli, tak jsem si... Už jsem si tam přeměřoval, říkal jsem si, že třeba by to mohla ta Hrtina spotnout, až pojedou, a já tam zkusím poslat. Takže teďka nám jde na pomoc. Na pomoc teda, už ani umím mluvit. Zajímavě se ta bitva vyvíjela, vidíte, že se 10. Máme, že ta Leopard jede, tak jsem si říkal, no kdyby jel rovně. Takhle za 146, díky tomu, že se dostavil, tak jsem ho, mi ho podařilo trefit. Ale jsem si říkal, pojď ještě jednou bych potřeboval, a je mrtvej. Ještě jednou trefím, tak je mrtvej. To možná jsem si ho měl možná trošku předsadit a zkusit mu to tam poslat, třeba by ho trefil, nevím. No, teďka zasnu, to jsem si říkal dobrý jako. Tak jsem si zase trošku přeměřil. A čekal jsem. Jsem si říkal, Matilda je tady. Co bych měl vypnout ještě. Už jsem ho jednou nahytnul, tak by se hodil, kdyby ho vypnul. Lidi jsme prohráli tu jednu stranu, tu druhou, takže... Co říká, hele. Co budou tady? Teď kdy byla ta Artina, ta určitě bude tady za tím šutrem. No. Už mám 4 killy. Přes 1000 damage. A čekám. Myslím, že bylo něco, že jsem musel na chvilku, myslím, přečala SMS, protože jsem tady takhle koukal do toho křoví, když přitom jsem, když přitom ten Leopard byl nahoře. Myslím, že nepřišel SMS, já jsem si ji zrovna četl. Protože jsem tady takhle chvilku koukal do toho. A už blíž, takže jsem zase připravený střílet. Čtyřicítka zajíždí. No, tak je docela dobrý. Musím říkat, hele, 12 tu na a sakra. No, je pro mě klasika. Tak jsem tam zkusil ze zoufalství poslat, bohužel jsem ho netrefil. By ho trefil, jak bylo třeba ve 12, by mě dodělal si ten Leopard, no. A konec. Už asi jasně, jak to dopadne tohleto. Naše rudá 44. No. Jsem se říkal, no. Ty jo. 7000 bitev takovýho staty. Ještě taky dobrý. No, jako vypadaly ty týmy celý den. No, spíš celý večer, protože oni to bylo večer, co to hrál večer. Tak jsem si říkal, no. Jako je 12 tuná ho objíždí, dostal stan. Tam jsem se otočil, no a pojďte se co udělat, kam to poslal, že jo. Škána. No, a jako říkám, to vypadalo celý den, no. No, to říkám spíš celý večer, jako těch 5 bitev, pak už jsem na to neměl náladu a vypnul jsem to. No, takže můžeme jít asi na další replay, tak jo. Čiju dalšího replay zatím. Čau. Tak jo, třetí replay, tahle bitva se odehrává dneska, čili to 25. srpna, jsem teda v chatě se Zekirem, tahle bitva je teda 25. srpna v 11.55, no, jsou pětinásobky, čili jsme se s Zekirem na dnešek dohodli, no, Zekir má Defendera, já 34, má pak klidné pobřeží, no, a dohodli jsme se s Zekirem, že pojedeme do Parava, a vidíme, jak to dopadne, jinak dneska se, no, byl to takový průměrný, 11 venku mám ze dneška, mám nějakých 30 bitev. No, jako já průměrný to bylo dneska. A furt jsme byli low tier, furt jsme byli desítka. Když jsme vzali šestku,
Byli jsme v osmičkách. Když jsme zdali osmičky, byli jsme v desítkách. Furt nebyla bitva, aniž bychom byli na topu. Možná byla jedna, kdy jsme byli ve full osmičkách, ale to bylo tak jediný. A aby jsme byli třeba jednou v šestkách, no ne. No. To se nepatří. Když jsem říkal taky, že se Udes utopil, což je paráda. Protože když se utopí Udes, tak kdo nejásá, že jo? No. Tady už jdu heaviny, říkám taky, že svítím. Tak mu říkám, bacha, Defender z boku, nech se hlavně nasolit. Už tam jede a říkám, můžu ho zkusit teda pokryt zprava a uvidíme, jak to dopadne, taky už na svého nepřátelského Defendera. Prostě cheater, no. Teď si říkám, a kurňa STIčko, to není dobrý. Já jsem si říkal, tyjo, kam ho mám probít? Bude fungovat poklop? Ještě veze to mě blokuje, čili jsem dostal od toho zásah. Tak jsem mi teda popovil, no tak jako dobré, no, tak jsem kam na voda. Pěkný na damage, 405, se vždycky hodí. Ale jsem si říkal, no, pušujo chlapci, pušujo, to není dobrý. Jsem si říkal, to tady nejždím jak idiot, to není dobrý. Tak jsem si říkal, bohužel mě chyběla ta deprese, no. Jsem si zkusil najít takhle bokem a říkal jsem, teď jsem bohužel vystřelil do věže. Jsem si hnedka řekl, jaký jsem debil, ty prostě střílím stejíčko do věže. Si říkal, no, bude fungovat ten poklop? Teoreticky by se ho měl probít, ne? Tak jsem se tam zamířil a probil. Bohužel pod damagem. 371. Taky mezi tím drží tu druhou stranu, zeptáme, jak na tom je. A půl HPčka ještě. Jsem si říkal, no to STIčko, tyjo, on zvedá kanon, aby ho tam netrefoval do toho poklopu, bohužel tady je to trošku sklouzlo, že to letělo do věže místo do toho poklopu. Jsem si říkal, no tady takhle krásně zamířím, dráždělo, ale to ti nepomůže, ale tentokrát jsem do toho poklopu cinknul, což jsem nechápal. Prostě jednou tam probil a pak ho tam cinknu. Tak jsem si říkal, no a jestli do pětka, oho, už je na ránu. Taky dal S75 a najíždí tam, tak jsem si říkal, no, bohužel tady mě zase chyběla deprese, tak jsem si říkal, no, tu S75 chci. Bum. Tak jsem si zničil S75. Taky mezi tím fajtí se stagekem. A říkám, pojď 3 vteřiny do nabití, pojď ten můj. Bohužel jsem to už nestihl. Škoda, no, by tu 2 vteřinky dřív nabito, pak by jsem to dal toho Defendera. No nic a ta říkám, taky jo, musíme pušnout na báze a musíme to zkusit kepnout. Bitva ještě vůbec není vyhraná. Nepřítel vede o víc jak 1000 HPček. Naše 2 desítky už jsou dole. Nepřítel nestratil ještě ani 1 desítku, já jsem si říkal, no ta 1390. Bohužel. Tady jsem měl pomalejší reakce, no. Tady jsem ho trefil, mohl jsem ho trefit. Taky tam říkal, že trefil nějaký kus hlíny nebo co to říkal, že tam trefil a že... Škoda, no. Tak jsem si říkal, no dobrý, veze to se vrací, mouse se vrací, hej, to jsme ještě mohli vyhrát. A museli to stihnout resetnout, to veze to tam bude první, jsem si říkal. Veze taky začal dávat 13,90, protože tam ten debil vyjíždí. No. Ale... Já jsem si začal už říkat, ty vole, mi to snad stihnul 10, ale říkal, že kdy bacha 1390 na to běždí. Tak jsem měl povedlo vytrafnout, ale opravil se a prochopitelně, že jde po mně. Prostě. A nemůže jít po někom jiným, prostě je po mně jako tady naštěstí z jaký dostal. Tak jsem si říkal, hele, Patriota si ještě chci zabít. 420, pěkný je damage. Patriot odjíždí a tady jsem si říkal, no prdele, ne. Bohužel jsem to nestihl zalíst k tomu. Jo, u kopci už jsem to bohužel nestihl. No, 18 damage jsem si nastřílel, snažím přepnout na Zekira.
Kdy mi zatím zničil toho Patriota. Naši tam se snaží resetovat, veze to už chcíplo, ale furt tam je ten mouse. Taky mezi tím nadává na to. Na to Alex 1390, to ještě uvidíte. Kam se kiroj, ty vole, hlavně ho neramuj. Ne, já si chci najít blíž. Kam? 1390, kámo. Nechápu, co tam dělá. Nejka, koukejte. Jedna. Dva. Konečně. Jde ale. Nejka, říká se Kirovi, hele, nech to. Maus, udeš to tam resetnout, ty zůstane na kepu. Nespoň si něco nakepuješ. No, nevím, že co se mi stalo. Přijelo tohle. Mu říká, nabíj si Goldy, to neproběješ. Goldy, jedině na vanu. Taky že jo, boom. No. Myslím, že tím bude točit. Boom, penetration. Tak. Zajímavý souboj. Tady taky brčí. Kdo to snad nedá. Tady brčí, že jo, cinko. Tam je to vidět jasně do toho, jak je tam cinko. Což já nechápu, jak se mu to povedlo. Ale... No tady brečí, že mu ta 75, no ta 90 nepomůže, no. A jak říkám, no, výborně, vyhráli jsme. Tady mám se tam už poradí. Tak ale teda... Moner by to bylo tady to. Vykryl by zůstal 85, čeká, by si ten pancer nabil Hčko, tak ho sum dal. A ta 90 by proti němu sama neměla šanci. Taky píše, má 4600 damage. No, a se zdá na střelu 1800. Necinkl jsem nic, VKčko nagolděný, pochopitelně. To je taky říká, hele, už to trojka. Já ho vidím. Ne, kde tam je? No, je, tam je. Bohužel to nestih, jenom se už doměřoval prej. Už prej doměřoval, to je jedno. No, takže... Já si myslím, že celkem slušná hra. 1800 damage, no. Až tak málo jsem pravdě neudělal, koncel jsem mi povedl zabitý E75. Myslím, že to je mé první zabitá E75 s touhle 34. No. Tak jo, no a můžeme jít na čtvrtý replay. Tak jo, čtvrtý replay, tahle bitva se dohrává dneska, že to znamená 25. srpna, ale o nějakou půl hodinu později od té minulý, tady je 12.28. Zase je stejné složení jako v tom minulým. No, mapa je tentokrát teda step, moc střetnutí, jelikož se tu měl Zakir, já tu mám vypnutý, takže jsme tady nehráli. No a řekli jsme se tam dohodli, že pojedeme doprava a uvidíme, co tam bude, jak se nám bude dařit. Jak naše VKčko má, koukám reroll účtu. Klasika. Vždycky, když je u nás někdo fialový, tak to je reroll. No. Tentokrát jsme v desítkách, ale jsme jako podívený v devítkách, což je trošku s podívem. No, teď jsem si říkal. No, je z trojku, se. Taková. Grdla je teďka na začátku celkem prodal, jsem mu říkal, hele, nejezdi tam na svítě, tě já už svítím, nejezdi tam. Taky že jo. Se ještě zastaví prostě, jo, on je na treku, aha. Jsem si říkal, no, tady zůstanu a počkám si. Svítí foch. Zadělo, že to mám červený, že... Ale zkusil jsem to, 359, mezi tím Zekir už má jenom 83 APček. Tak jsem si říkal, KV4. Neproběž, hajzle, neproběž, už já taky ne. Nechápu teda, jak jsem mu tam cinkal, ale cinkal. Tak jsem si říkal, hele, tamhle vzadu stojí Tigr, zase, tady KV4, E75.
No, chtěl jsem zkusit ten poklop, ale nějak se mi to nezdálo. Tady bohužel jsem ho přestřelil tu KV4, ale co si říct, no ty vole, jsem ho přestřelím a projedu tam. No. Letím se taky nadává, jak má málo HPček, jako na sebe neviditelný tygr, který teďka už to střílí i mě, a cinka. No. Fok vzadu, M75, jsem si říkal, hele, pušněte tam na ně, na ty KV4, a já vás podpořím, tady ze zadu je můžu střílet, ale musím ještě couvnout trošku. Potom jsem měl strojku. A nic z ní není vidět. Jsem si říkal, no, ještě trošku je pušněte, ještě ať trošku couvnou. A já je dám. Aspoň jednu. Do. Tak. Bum, do motoru, zápal, říkám, že kterou neho. Dobrý. Krása. Tady jsem si říkal, no. Pojeď. Bohužel jsem ho jenom detrakl, tu L75, což je škoda. Ale čtyřku tam mezi tím zničili. Tiger vystřílí. Jsem si říkal, hele, pojďte sem, pánové. Vy tam tak pěkně stojíte, Tiger 462, to je pěkný jak damage. A ten zápal do týká čtyřky byl pěkný. A zatím Zekiri tady píše, že notárně říkal, že ho tamto naše VKčko vyblokovalo a že mu to pošlo na support. Pak to by si posílala i velitelovi toho jejich klanu, co to je za klan. VK, VK. VVSK. No, fajn. Prostě tady začal brečet, jak ho vyblokoval a jak to pošle na support. A jak to pošle velitelovi toho jejich klanu, aby viděl, s kým to hraje. A teď tam tam nasledala 32, já jsem potřeboval jet. Měl jsem se zastavit. 32 se ani nerozsvítila. Jsem se říkal, no, S75. Co bude? Vyjede? A ještě mu dlužím ránu. Ale ono svítí krásně 32. Dokonce jsem mi spotil já. 457. Nevyužijte to, že jo? 457. Jsem si říkal, no pojď, dám si ještě jednu, dám si ještě jednu. Ale konec jsem si tam mířil na tu jistotu, 411. A 32 dole. Aha, takže už mám 2300. Damage. Co já proto tak? Ale ještě jsem něco odstřílil. No, tady jsem si říkal, no, pojedu si pro ně. No, tady jsem si říkal, a do prdele, tigr, ne. Naštěstí mě cíklo. Tam jsem si říkal, hele, foch, nevidím. Tady jsem si říkal, tigr, no, tyhle, teď jsem udělal píčovinu, že jsem vyjel do prdele. Ještě jsem ho odcinknul. A tigr už mě teda probil. Jsem si rychle couval, aby jsem se zase schoval. Ten spodek, no. Jako... Nelíbilo se mi to, co jsem tady teďka udělal. Tak jsem takhle vyjel, jo. Bylo to zbytečná ztráta HPček. Takhle... Jsem říkal, no to VKčko tam na něj by mohlo pušnout. No uvidíme, no. Jak to bude. Tam mají ten foch. No, na 1300. 1900 odcinkáno. A to byla dobrá pozice, jsem si vybral dobře. Ještě jsem nejel jako Zeky, abych se taky nestříhal. No, jen to... A ještě jsem mu říkal, nejezdi tam, nasolej tě. Jel tam. Stejně jako v minulém díle, to taky tam takhle najel, to byl myslím Winterberg. Taky tam takhle najel, nechal se zbytečně rozstřílet, no. Teď to samý. No, kdyby mě poslechl. No, když jsme hráli dneska na Paříži, tak mu říkal. A nestůj tam, tam už je Artina. Ne, nemůže. Kolik myslíte, že od té Artiny dostal? Dvakrát za 4 kila, 20 vteřinový stan. A hrozně nemohl pochopit, když jsem mu říkal, že tam Artina může. No, 34 dvojka. Bum. A ještě jsem si dal nakonec kill. Jaký nadává, no. No, tak jo, čili můžeme jít, takže teda 2500 nastříleno, skoro 2600, 1920 odzinkáno, dokonce 4 tanky spotlí. Skoro tisícovka assist damage, no. 2 killy, já si myslím, že celkem pěkný. Celkem vydařená bitva z mý strany, tak jo, no. A můžeme jít asi na poslední replay.